To, co tady vidíte, tak je vlastně jeden z výsledků výzkumu na našem oddělení. Jedná se o využití obvodu FPGA společně s doménově specifickým jazykem, který se jmenuje P4. Jazyk P4 slouží pro popis vlastně, jak zpracovávat pakety. Jo? Takže pomocí toho jazyku si můžete popsat například router, switch, firewall, cokoliv budete potřebovat. No a v rámci oddělení jsme vlastně vytvořili překladač z tohoto jazyka do jazyka, který se přímo používá pro programování tady těchto FPGA obvodů. V podstatě záleží na tom, co se v tom jazyce P4 napíše. Nemusí to jenom analyzovat, může to například i ten tok nějak modifikovat. Vlastně jazyk P4 je velmi výhodné používat v tom vývoji proto, protože si můžete kompletně naspecifikovat, co to síťové zařízení má dělat. Můžete si popsat switch, router, anebo jiné exotické zařízení, které si sama vymyslíte. Jednoduchý use case, jste velký operátor, objeví se nový protokol, vy na tuto změnu chcete reagovat, vezmete si tedy zdrojový kód v P4, ten si rozšíříte, vyrobíte si bitstream pro ten FPGA obvod, ten bitstream tam nahrajete a najednou máte síťové zařízení, které je schopno dělat to, co jste popsali v tom jazyce P4 na 100 gigabitech. Tato karta generuje ten síťový provoz s tím jakoby vymyšleným protokolem, na tom to tady ukazujeme. V této kartě je právě to procesní jádro popsané v jazyce P4 a to procesní jádro umí ten síťový tok upravit. Takže vlastně ten vymyšlený protokol, kterému říkáme IPv7, umí odstranit a také umí filtrovat podle IPv4 protokolu, který zatím následuje.